Ahoj děti, jsme na straně nadepsané eu 1 a pouštíme se do třetího cvičení, které má zadání jaké? Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slabik, ale na tohle bych se raději připravil pomocí interaktivního cvičení. Motýly jsou připraveni. Ale pozor, kytička, kytička je dvojitá. Au! Takže motýl M, vemte ho do pusy a letíme na tu kytičku. A dejte dohromady, vyslovte slabiku. Mau! Letíme dál. L. Lau. Sau. Pau. Tau. Výborně. Tak, změnili jsme kytičku. Tato kytička zní EU. Motýly budou létat. Tak, letíme. Meu. Leu. Seu. Teu. Teu. Jsou hrozné slabiky. A ještě tady máme dvojitou kytičku. Ou. Tak čteme. Mou. Lou. Sou. Pou. Tou co se nám změní teď? A pozor, změnili se nám motýly a zase se vrátila ta dvojitá kytička, je tady au. Tak čteme. Nau, Bau zau, dau. Pozor na změnu. Neu, Veu, Zeu, Deu. A ještě zase byla změna. No, Vou, Zou, Dou. Pokračujeme na další stránce. No my už umíme motýlů, takže aby jsme je všechny poctivě vystřídali. Takže vrátilo se nám au a letíme motýlem j. Jau. Kau. Šau. Rau. A ještě kytička eu. Jeu keu, šeu, reu. A poslední stránka. Jo. Kou. Show. Row. Tak já si myslím, že jsme důkladně, ale důkladně procvičili slabiky a můžeme se pustit do čtení sloupečků. Tak pojďte společně. Mou, sou, dou, lou. Druhý sloupeček. Lau, tau, sau, kau. Třetí. Leu, neu, zeu, Reu. Výborně, jde vám to? Tak prosím, přerušte video, ještě si to přečtěte, vraťte se a zkusíme to procvičit pomocí dalšího interaktivního cvičení. Šlo vám to? Já si myslím, že ano. Tak pojďme. Dáme to rychlostí dvě a čtěte. مو، سو، دو، لو. lau tau sau kau Leu. Neu. Zeu. Reu. A mou jsme již měli. Výborně. No a nakonec, nakonec si vezmeme malá písmenka. Tak. A zkusíme to přečíst, dáme to takhle vedle, vejde se to tam. No, musím to zmenšit ještě. Uvidíte to. Vidíte? Dobrý? Tak, fajn. No a malá písmena. Čteme vždycky pořádku, takže jdeme na to. Mou, lau, leu druhý řádek sou tau neu třetí řádek dou sau zeu a poslední lou kau reu tak a já si myslím že tyto obtížné slabiky jsme poctivě procvičili